Hodonínský fotbal je na scéně už opravdu dlouhou dobu. Ale věřili byste tomu, že už je to 100 let, co poprvé někdo z Hodonína kopnul do míče? Nejen kvůli této příležitosti se oslavovalo. A to ne zrovna malým způsobem. Na hřiště tohoto města si přijel zahrát Pavel Nedvěd a jeho tým reprezentantů mistrovství Evropy z roku 1996, který v té době získal stříbro. Tyto dnes již osobnosti si dali zápas proti týmu z Hodonína. Ale teď pěkně po pořadě. Dnes se na hodonínském hřišti děje jedna veliká akce. O co jde? V podstatě jsme se tady sešli při příležitosti 100 let hodonínského fotbalu, ale to není to jediné. Pozvali jsme Pavla Nedvěda a mistry z Evropy z roku 1996 proto, aby s námi oslavili nový trávník. V Hodonině konečně máme nový umělý trávník, který bude sloužit mladým fotbalistům tady v areálu Červených domků. Jak jste sami slyšeli, oslavy 100 let fotbalu v Hodoníně nebyly to jediné, co se dělo. Akce začínala tréninkem spousty dětí z programu Školky v pohybu. Tu Školky v pohybu nerozlišujeme, aby tam byli jenom kluci. Máme tam zapojený spoustu holek, to můžete sami vidět, kolik je oblečených v růžových tričkách, je to úplná paráda. Takže rodiče, pomrkněte to, jak to funguje. Tak Školky v pohybu je unikátní sportovně pohybový projekt, který vymysleli naši trenéři v FK Hodonín. Je zaměřený na děti předškolního věku, je převážně o aktivitách vše sportovních, pohybových. Naši trenéři dojíždí jedenkrát týdně do 14 školek tady na Hodonínsku. Dneska je do nich zapojených zhruba 400 dětí. Kdybyste mohl říct nějakou věc, která se vám vlastně nejvíce podařila za celou dobu, co tento projekt děláte, která by to byla? Je vidět, jak ty děti se během minulého roku zlepšily, ty, co jsou zařazené do toho projektu. Má to taky vliv, že se seznámí s našima trenérama, potom třeba, když děláme nějaký nábor, tak ty děti přichází úplně v jiné náladě na ten náborový trénink, vědí, do jakého půjdou zhruba prostředí, znají ty trenéry a těší se na ně, takže to je obrovský bonus, jak je přivést na hřiště. A plánujete v tomto projektu pokračovat? Plánujeme, připravujeme už třetí ročník, samozřejmě všechno je to o podpoře z MND, která to celé zastřešuje, financuje, ale věřím tomu, že ten ohlas a to, jak ten projekt funguje, takže se zase vedení MND rozhodne a podpoří i další ročník. Děti z tohoto projektu v tento den trénovali na novém, moderním umělém trávníku, který je nyní hodonínským fotbalistům k dispozici. Tak se trávníku daří a vydrží minimálně těch 100 let. No a po křtu už se fotbalisté vrhli na zápas. Ale ještě předtím jsme si samozřejmě vyspovídali samotného Pavla Nedvěda. Proč jste dnes tady? Za čím jste přijel? Kvůli 100 letům hodonínského fotbalu si myslím, že to je hezký přijet na takovýhle oslavy, jelikož jsem v kontaktu s hodonínským vedením fotbalovým, takže jsem rád přijel. A k otevření nový umělý trávy a dělá se tady spoustu pro fotbal, takže jsem rád, že tady můžeme být s mojima spoluhráči. A jste tu dnes poprvé? Ne, my jsme tady hráli 6 let zpátky, kdy jsme tady hráli nějaké benefiční utkání a jelikož jsem říkal, že máme ty vztahy s hodonínským fotbalem, tak jsem tady zase. A co tak celkově říkáte na ten projekt Školky v pohybu? Já myslím, že to je fantastický projekt. Si myslím, že to udělali veliký kus práce. A je to nejenom o fotbale, je to vlastně o sportech, o jakýkoliv sportu. A pomáhá to dětem zvednout je od iPadů a počítačů, takže si myslím, že to je fantastický projekt. A plánujete další spolupráci nejen s tímto projektem, ale také s hodonínským fotbalem? Jistě, já myslím, že tady mají spoustu myšlenek, jak rozvíjet hodonínský fotbal. Jelikož jsme pořád v kontaktu, tak si myslím, že tady se udělá hodně práce ještě. Těšíte se na zápas? Jo, akorát se mi zdá to hřiště nějak moc velký, každý rok se nějak zvětšuje, takže asi to bude trošku problém, ale budeme se snažit něco předvést. To, že se vůbec něco takového může dít, je hlavně zásluha Moravských naftových dolů, které jsou generálním partnerem jak projektu Školky v pohybu, tak celého hodonínského fotbalového klubu. Proč si vlastně Moravské naftové doly vybrali zrovna město Hodonín? Moravské naftové doly podnikají nebo mají svoji základnu v Hodoníně. Majitel MND je rodák z Hodonína.
a my se vlastně dlouhodobě, již 7 let, snažíme podporovat místní klub, jsme generálním sponzorem a to, co se děje v poslední době v klubu, nás velice těší. Podívejte se na program Školky v pohybu, kde každý rok přibývají děcka z mateřských škol, která chtějí hrát fotbal a tahle akce vlastně vypovídá o tom, že to skvěle funguje. Sešla se tady skoro celá parta z mistrovství Evropy 1996 v čele s Pavlem Nedvědem, je tady Vladimír Šmicr, je tady Karel Poborský a mnozí další, takže i to, že vlastně takovéto hvězdy zavítali do Hodonína a slaví společně s klubem právě tu umělou trávu, kterou klub dlouho budoval a konečně ji získal, tak je to skvělá událost. Podporovat takové akce se jednoduše vyplatí. A to už jen kvůli té spoustě lidí, co se na zápas přišla podívat a nadšeně fandit. Nebo třeba kvůli dětem. Vidět naživo hrát jejich idola, to se nepodaří jen tak někomu. A navíc takové moderní hřiště, tam se bude skvěle trénovat.